Na lužickém Lužáku jsme potkali více než stovku lidí v plavkách s nápadně velkými čísly napsanými černou fixou na ruce. Možná by si někdo mohl myslet, že jde o nějakou recesi, ale byl by na pořádném omylu, protože na Lužáku se právě konal již třetí ročník lužické míle plaveckých závodů, které pořádá obec Lužice a oddíl sportovního plavání Hodonín. Tady tento závod vznikl díky tomu, že naši plavci vlastně celoročně plavou na plaveckých bazénech, jo, objíždí celou Jižní Moravu. A chtěli jsme těm dětem ukázat, že se dá plavat i vlastně venku, v otevřené vodě. A snažili jsme se tady ty závody pojmout jako veřejné plavecké závody, to znamená, jsme rádi, že chodí závodit i rodiče našich plavců. Dnes je ta voda poměrně teplá, takže při zimě podmínky. Byť to nevypadá, ta kvalita vody je velice dobrá, jako je čistá. Obec Lužice tu kvalitu vody sledují celoročně, takže můžu teda říct, že je opravdu dobrá, čistá. Letos se nám podařila taková věc, že jsme pokořili 100 účastníků, respektive 101 účastníků se nám do toho přihlásilo, za což jsme rádi. Určitě budeme rádi, pokud se tato tradice zachová, protože historicky se tady na té cihelni, jak se říkalo dřív, jako plavávaly závody, ještě než byl v Hodoníně plavecky krytý stadion, takže vlastně navazujeme na tradici, která už tady fungovala před 50 rokama a budeme rádi, když to ještě nějaký čas vydrží. Na závodě bylo pěkné hlavně to, že se jej účastnili naprosto všichni. Každý plaval tak, jak uměl a vybral si tu správnou délku, kterou zvládl. Po závodu na 400 metrů jsme se zeptali nejrychlejších plavkyň na jejich zkušenosti s plaváním. Plavu za OSP Hodonín už 6 let a většinou plavu dálkové tratě. Třeba 400 metrů, 800 metrů, volný způsob. Já nejradši prostě plavu tratě 50 dní, protože jsem sprinter a nejlíp se mi plave, já nevím, kraul a prsa. Tak já plavu aj to, aj 50, aj větší tratě a můj nejlepší způsob je motyl a kraul. Závodu na 800 metrů se účastnil i starosta Lužic Jaroslav Kreml. Je cílem, aby se to plavání v Lužicích dostalo zase do dob, jak to bylo v minulosti, kdy všechny děcka uměli plavat a všichni trávili volný čas tady u vody a nestor lužického plavání dál tady Freda Cupal základ tomu, že i dneska navazujeme na to a dá se tu koupat a plavat. Tady tuto akci obec pomohla zabezpečit jak finančně, tak organizačně. Zajistili jsme tady i bezpečnost celé akce přes vodní záchranou službu z Pavlova, která tu jezdí už pravidelně a profesionálně dovede zajistit ty potřebné bezpečnostní opatření. No a jinak si myslím, že po té ztrátě organizační máme ještě pořád co vylepšovat a předpokládám, že v třetím čtvrtletí tohoto roku uděláme nové molo, které už bude důstojnějším vstupem do vody. My tento areál průběžně budujeme a rozšiřujeme už několik let, takže není to jenom o plavání, ale jsou tady kromě kulturních a společenských akcí také další sportovní. Ta nejbližší proběhne v měsíci srpnu, kdy to bude druhý ročník Wine Runu, což je takový náročný přespolní běh, kterého se v loňském roku účastnilo taky přes 100 účastníků. A jinak chceme celý ten areál zpřístupnit veřejnosti tak, aby ty volné aktivity tady mohla provozovat každodenně. Vítězem hlavního závodu na 1600 metrů, tedy lužické míle, se stala mnohonásobná mistryně republiky v dálkovém i bazénovém plavání Lucie Zubalíková. Že Lucie Zubalíková se stává nejrychlejším plavcem nebo plavkyní třetího ročníku lužické míle, takže obhajuje loňské vítězství. Mně to přišlo jako dobrá trať, je to tak akorát, jenom je to trochu teplá voda, takže ono postupně je to takový trošku těžší kvůli té teplé vodě. Ono, jak je to teplý, tak se rychleji zahřeju, takže mám jako víc teplo a zpomaluju a je to těžší. Diváci mohli vidět zajímavý zápas mezi Lucií a Michalem Podeštěm. Oba totiž většinu závodu plavali vedle sebe nebo v těsném závěsu, kde se hrálo takřka o centimetry. Byl to celkem rychlej a myslím, že i pro diváky napínavý závod, že jsme doplavali jako hned za sebou. A já si myslím, že to bylo na stejno, že mě i jemu zbyly síly, takže jsme myslím, že do toho dali všechno a doplavali jsme tak, jak jsme doplavali. Staré pořekadlo v zdravém těle zdravý duch zde v Lužicích platí trojnásob. Za ten pocit to přece stojí. Pocit je dobrý a je to vždycky takový testík té kondice a povzbuzení, aby člověk pro to tělo něco dělal i do budoucna. Jinak voda, všechno výborné, takže spokojený maximálně.